Vydržím, pít a jest. Do rána. No to jsou zvědavá, jestli mi vydržíš. Vydržím. Úplně zbávnost. Si sedni. Je to kůň. Je kůň. Koně pozná každý, ale kdo na něm přijíždí. Zdráva, Šenkýřko. Tebe zdravím, vzácný pane. Jedu na Úsovský hrad a jsem z té daleké cesty celý utahaný. Dal bych si doušek dobré medoviny, máš. Či mám? Dobrá. Víš, psal mi přítel z Úsova, je tam zahradníkem. Chce za Úsovským hradem vinohrad vysadit. Jdu s tím pomoci, podej. Vinohrady, že zde seš sázet, pane? Ano. Dle tvého šatu bych nesoudila, že vinohrady vysazuješ. Jistě zde máš nějaké jiné poslání. Dobrá ženo, o to ty se nestarej. Já už jsem vinohrad vysadil i za hradem pražským a dnes je na řadě hrad Úsovský. A dal bych si i kus dobré pečínky. Jitko, zdali pak je pečínka hotová? Ano, má paní. Pozvoď vzácnému hostu. A možná i nějaké veselé slečinky, nevěli by? Medovina, pečínka, dokonce slečinka. Já jsem toho vzácného pána jen viděla. No budíš, Johano, Markéto. Tady vzácného pána půjdete pobavit, než mu Jitka jídlo přichystá. Co děláš, to je krasavečo? Sedni si, to začízí. Pěknej. Co to má znamenat? My tady byli první! Jistě vám měšci moc grošů necinká, co? Aby to vůbec stačilo na to, co jsme tu propili a prohýřili. Dost handrkování. Pytlík mám samozřejmě plný. A tak Šenkýřko, nechej připravit nějakou světičku. Vezmu si tam s sebou tady ty dvě šťavnaté holubičky. A za třetí, ať nám z kuchyně jídlo a pití přináší. A tu si tam pak nechám také. Světička je připravena. Jitko, slyšela jsi? Jídlo a pití do komůrky a potom tam s pánem také zůstaneš. Paní, jídlem a pitím posloužím, ale komůrci s nimi nezůstanu. Ještě přijdou další hosté. Další, nedalší. Pán dobře zaplatil, takže tak. Tak, a moje po ptákách. Nezbývá, než medovinou se tady opít. Já vám dám opíce medovinou. Dopíte, co máte a táhněte. Tady už pro vás stejně nic není. To je ale krčma toto. Ten mraku postaví hání. A jde bude. Ten rusovských hostů je pryč. Zdravím tě, paní. Ty jsi zde Šenkýřkou? Já sebe zdravím, vzdržený králi. Ano, jsem zde Šenkýřkou. Jedeme na Úsovský hrad zde se svou petí a po dlouhé cestě se jich zachtělo v jiném občerství. Jsi zde sama a je tu bezpečno? O, sama, jen se svou kuchařkou.
Podhradí. Buď vítán i se svou vznešenou družinou. Koukám, paní, ty zde sama pracuješ, jen se svou kuchařkou, ty nemáš služebná děvčata. Ale mám, králi, mám. Ale víte, musí hosty občas také jinak pobavit. Kdyby si nás měla výsost zájem. Co chvál zájem? Co chvál? Já sama na zábavu k chvále stačila. Určitě. Že ten. Co to říkala ta baba Henkyhova? Že já poučila a zavřela jí do hladomohna na úsově. A nebo stročila do koče a namočila do studená Morava. Aha, nerozčiluj se, koukni na šinkýřku. Jistě je medovinou opítá, hospoda prázdná. Neví, co to vykládá. Si stoupni, posaď se. Dobrá, Dachy. Toto trvá. Jsme teda To ještě, že tě napadlo té krásné sklo vzít. Už jsem myslela, že panstvo obsloužíš obyčejným hrnkem. A jak se chlubila, že je to nejlepší krčma v Podhradí. Já to asi umhu. Tašku, pojď mě trošku ovinout. Já jsem spocený. Nekuňka má utek